Pelaci a pelačky, tím tak vás rád přítel u dalšího videjka. No a co si v dnešním videjku zahrajete, no tak samozřejmě jste to poznali z názvu, náhledu nebo něčeho takového. Každopádně bude to Riven a bude to Riven v džungli. No a s jakým buildem si zahrajeme, no tak bez dalších keců pojďme. Počkat, málem bych to nezmínil. Momentální rank je Master 15 LP a... Takže očekávejte oponenty dle toho, zároveň máme docela dost slušný winrate, takže bychom měli chytat nějaký vysoko postavený grandmastery. Každopádně bez dalších keců pojďme přímo na build. Takže dámy a pánové, vítejte v build sekci, ve standardní build sekci a tady si povíme, co jsem stavil, proč jsem to stavil a tak dále. Prvně to má Black Cleaver, standardní issue na Riven, je to strašně dobrý item, dává nám ability, zároveň nějaký to, nějakou tu survivabilitu, zároveň penetraci, kterou strašně snadno nastakujeme. Dále healovací boty s protobeltem pro přidanou mobilitu. A ty healovací boty nám samozřejmě pomůžou udržet se déle naživu a vzhledem k tomu, jak obrovské poškození dáváme, tak se z něj následně budeme hodně healovat. Dále tam je Chargeback, který je strašně superovým item na Riven, vzhledem k tomu, že jste ho schopný hrozně snadno nastakovat. Dále je tam Defense, který má úžasnou synergii s healovacími botama a s celkově s healingem samotným. Dále tam máme Strax Gauge kvůli tomu, aby jsme přežili nějaký ten barzenž ve chvíli, budeme nějak blbě odchycený. Plus samozřejmě Strax Gauge má skvělou synergii na Riven samotné, vzhledem k tomu, že má docela dost vysoký base AD a zároveň nám to skaluje i do pasiv. No a na závěr Serodas Grudge, aby nám ty targety, které chceme zajebat, neutekly. V runách máme Conquerorku tomu, ať máme co největší poškození a samozřejmě je to overall nejlepší runa na Riven. Dá tam Ravenous Hunter kvůli tomu, aby jsme se mohli udržet na našem targetu skrze ten healing, který z ní získáme. Bone Plating kvůli tomu, aby jsme dostali burst damage dostatečně brzo, předtím než nasakujeme Conqueror. A bodůvky na závěr run kvůli tomu, ať máme co nejvíc peněz a jsme co nejvíc healthy a můžeme permanentně fightit. No a Summoner Spelly, to je úplně jasný, Smite a Flash, není co řešit. No a bez dalších keců, pojďte přímo do hry. Tak jo, nazdar feláci a filačky, jo počkat, ten pozdrav už byl v intru. Každopádně, vítejte ve videjku a dneska si zahrajeme Riven. Tak už jste samozřejmě mohli rozvědět z náhledu, z toho, když Varnes říkal, co budeme stavět, že jo, a tyhle ty věci, ale hej, snad to zmíním. Zahrajeme si Riven s tím specifickým novým srandovním buildem a hlavně v džungli. Takže tak, ano, bude to Riven jungle. Ono to dalo level up, nevadí. No počkej. Let's go. Sorry, doufám, to nebudeš jako kill steal. Já z toho budu velmi šťastný, že to mám. Jestli to nic nebude, dobrý, ale můžeme zkusit tady. Můžeme to zkusit tady. Tak, jdeme Wukongo. Neměl by jí flash, protože předtím gankoval, yes. Let's go. Tak, bohužel tady máme už účko na hry. Takhle to nevadí. Chytně waveu, on by nestíhal. Takže pane, myslím si, že jich měl mít lepší gank než Mr. Monke. Takže jenom na něj bacha, ať nás nějak blbě nevyloutí. Ale měl by se mě v klidu. OK, škoda. On se nám tak jako nepěkně zneviditelně. OK, nice, potankovali jsme. Let's go, triple. Ne, bohužel. OK, triple, let's go. A ta hra by možná mohla taky jít. Nice! Protože jsme to teď absolutně rozštípili. Samozřejmě všechno díky úžasné Riven, nekecám, jako teďkonc. Jinak Sean odvedl fakt hezkou práci. Tak, nice. Posud bych se měl úplně v klidu dostat. Jestli mě někdy zabije Sorak, jak se ucítí fakt blbě. Dobrý, jsme v klidu. Pohodička. Pohodička, tak dám si bodůvku. A jdem base. Tak, je to action. Počkej, tak to jdeme, ale... Tady se trošičku troluje. OK, velice hladové slečno, velice. Škoda, no, škoda, koupil jsem Ignite, ale pohoda. Mě tady oživí můj kámoš Akshan. Tak můžeme, teď můžeme, jo, počkej, ještě to tady s farmem. A hlavně Black Cleaver, což je dosti důležitý item na Riven. Tak, nice. Aha, Hej, dobrý, vzali jsme to.
To bylo hlavní. To už je jedno, že jsem tam umřel. Tak, účko nemáme, že to na se upejít nechci. Nebo že by. A na sus trošičku trolíčku, je. Nebo náš. Okej, okay, dobrý, použil flash. Tak, nice. Tak, let's go. Tak, let's go. Jsme zvládli. A jdu do háje, já si odpušel inline. Pohodička. Tady máme docela zábavný žampion, co si budem. Tak, nice. Aha, lagy. To už není tak nice. Tak náš action je legendary. Je řekl, že tady hoši v enemy týmu už nemají úplně šance. Hleda, že by pana actiona nějak dobře fokusli, což... Nejsem úplně jistý, jestli zvládnou. Oh, frogy. Pane Frog, dejte mi svoje peníze. Děkuju. Tak, odsud bych se zdekoval, protože co nevidět, podle mě přijde Fukong a pan Nasus, tak bereme Charge Blade, bereme samozřejmě Glutinous Greaves, ať se co nejvíc healujeme, no a dále jdeme Death's Dance. Protože Death's Dance v kombinaci s healovacími botama je co? No popiči. Popiči takzvaně. Takže... Mám nějak divně lagy, se mi vůbec nelíbí, tak... Dobrý, jo, to sfarmuje, tak pohodička. Tak, drag bude za 30, což znamená, že tady skočím nahoru. Aha, enemy team surrender. OK, dámy a pánové, dneska by to byla jedna rychlejší hra. Já jsem rád, že jste se dívali, doufám, že jste se bavili. A jo, tenhle ten víkend jsem na bootcampu, což znamená, že všechny videjka počínaje pátkem a konče nedělí, budou vycházet retrospektivně, nebo ne úplně retrospektivně, ale prostě si je přetočím, což znamená, že pokud se bude něco dít, tak se k tomu logicky nebudu vyjadřovat v těch videích. A samozřejmě můžete se dát můj Instagram, jestli se dozvědět, jak bootcamp probíhá a tyhle ty srandy. Samozřejmě je tu úžasný popisek videa, ve kterém najdete ten odkaz na ten Instagram. Zároveň tu samozřejmě v tom popisku úžasná série odkazů, která vede naše sociální sítě mého týmu. Do prdele, vlasy jsou fakt na píču věc, když se snažíte kurva něco nahrávat. Do prdele, dobrý, pojď. Tak, každopádně je tam série linků, která vede na všechny sociální sítě mého týmu nebo Levadr v sekce Esuby. Zároveň je tam odkaz na náš nový Discord server, na kterém se snaží sdružovat CZSK Vadrift komunitu. A zároveň vám budu samozřejmě šťastný za lajky, komentáře, odběry a odběry se zvonečkem pro algoritmus. A vy mi budete o to víc vděční samozřejmě ve chvíli, kdy to video přistane a dostanete ani upozornění. Takže rozhodně doporučuji zvoneček. Zároveň samozřejmě pozdrav v úvodu videa bude přímo pro vás, protože se stanete úžasným felákem či felačkou dle vašeho genderu a tak dále. Všech to znáte. Takže páni, dámy a pánové, tohle je všechno. A já jsem rád, že jste se dívali. Uvidíme se příště. Do týdne se mějte krásně a nazdar.